Je to samozřejmě o velký souhře obou dvou. Je 200 kilo a Kuba Pokorná. Tak a jdem. Výborně, že jako druhý se nám představí Polák z Trolana. Oba dneska už taky závodili. Připraví se Homola Bačková a Nava Kosturová. Jako třetí nastoupí dvojice ve složení Homola Bačková. Teda Martine, nevím, neutiskuješ tam tu svoji polovičku? Krásné lepce. Tak, jako poslední na dvoustovce dvojice Kosturová Navara. Takže všichni zvládli, na kladači přiložíme 25 kilo. Jak už jsem říkal, loni se nejlepší pár dostal na 425. Dva páry. Aha, já už si to vybavuju. Loni 25 nahoru. 25 přidáme. A loni se dostali na 425 dva páry. Tuším, že to byl Navara Kosturová, přesně tak, domácí. A dvojice Tkadlečík Vyhlídalová. A protože vedoucí zájezdu Aleš Navara měl pro první dvě místa stejnou cenu, tak vyhlásil obě dvě na prvním místě. Myslím si, že to bylo spravedlivý, protože 450 nezvedl ani jeden pár a jak jinak to rozdělit. Tak připravený, takže dvojice ve složení Pokorná Kouba. Bojí Kouba! Jdeme na to. Dvojice tady se Žalem. 225 kilo. Jak jsem říkal, je to velký souhře závodníků. Je to tam. Pěkně 225, zvládnu to. Jako druhý přijde z Trolana Polák. Brkačka. Takže Bašková a Homola. Pojďte na to. Samozřejmě oba dva jsou z domácího oddílu SK. Gigant Bořislav, stejně tak jako ti, co přijdou po nich. Jdeme na to. A samozřejmě další rozpočka, já si myslím, že se dostaneme hodně daleko. Stejně tak jako pár, co přijde teď. A to nikdo jiný než Kosturová a Navara. Co to tady máme za zradu? Takže naložíme 250 rovných čtvrt tuny. Thank you.
Tak, 250 Naloženo a dvojice Pokorná Kouba. Čtvrtuny, nebo 250 kilo. Dvojice ze Žalan. Dobre to. Tak co to rozhodčí, tak bohužel. Nezvládnu to. Připraví se dvojice Strolená Ponák. Tak jeden. Zvládnu to. A nastoupí domácí Bašková a Homola z domácího klubu SK. Vítám Bořislav. Martina, ty jsi dneska dělal úplný prd. Koukám, ty byla druhá silná rozdávání. Jdeme na to, 250. Olejky! Já jsem Martina bojil spíš, aby si to nezvedl. Uvíc tvojí kolegyní na moru. Tak další, Kosturová Navara. Takže to bude podle mě další rozcvičovací pokus. A samozřejmě lehoučký. Necháme 250. Pokorný s Koubou se zkusí zopakovat váhu, kterou nezvládne poprvé, ještě dáme chviličku, ještě si chviličku naberte sílu. Tak co, nabrali jste sílu? Jo? Mají silné rozdávání, prej, tak Pokorná Kouba! Legendární jméno Koupa, kdo zná český Koupy, tak jeden. 250. Aha, moje zabojujte. To se rozhodčí, je to tak, zvládu to. Jarka, připraví se. Strolená Polák na 275. Takže 275 Načince a dvojice Strolená Polák. A zaberte! Přivařený! Takže zkusili to, děkujeme. Domácí dvojice Pašková Homola na 275 kilo. Martine, prosím tě, malý upozornění, když to zvedáte nahoru. Tvoje kolegyně musí stát chodidlama na zemi, jo? Než jí budeš držet ve vzduchu. Já vím, že v pravidlech to není takhle stanovený, ale je nám takový upozornění, jo? Aby si skutečně neměl neplatný pokus tady kvůli to. Nezvedat přídelkyni, zvedat jenom čínku. 275, Homola Bašková. Další domácí dvojka. Julča Kosturová, Patrik Navara. A 275 kilo. Na 275 kilo ještě přijde znova dvojice Pokorná Kouba. Se nám někdo ztratili. Takže končí taky, končí. Takže naložíme na 300.
Já zatím teďko jsem si tak vzpomněl, kdo samozřejmě zná film Co pak je to za vojáka s hlavním hrdinou Koubou, tak tam byl taky jedno z velkých rolí Dostal, jak se tam fotil v té scéně jako kolabora, tak ten herec, co ho hrál, Ivo Helikar, dělá reportéra na ČT Sport. Já jsem ho potkal před pár lety na mistrovství republiky v motocrossu v Pacově, kde dělal samozřejmě reportáž tohle závodu. A já už z dálky, protože tím filmem žiju, viděl jsem ho snad 100krát, tak z dálky před všema divákama, kde jich bylo asi 5000, jsem na něj zval Dostal! Místo, abyste se snažil zdrhnout, tak kolaborujete! A čekal jsem, že samozřejmě se bude smát nebo něco takového, a on to vůbec nepochopil. A říká jako, co to tady na mě zveš? Já povídám, no tak jsem asi blbec, nebo jako, když jste hrál toho Dostála, ne? A povídá, no počkej, jako, kámo, to jsem teda hrál, ale já jsem ten film v životě neviděl. Takže je taková situace, může nastat. Nevadí, tady Martin taky nepochopil, to je, no, tak jdeme dál. Takže dvojice, Vašková Homola na 300 kilo. Pro Ivanu Vaškovou je to první 300 v životě. Tak si koukej máknou. Tak 300 kilo. Vašková Homola. Palačce! A co na to dvojice Navara Kostorová? Takže 300 kilo. Já si myslím, že to zvládnu s Cezarem. Samozřejmě. Takže máme zapsáno, já si myslím, řediteli, že nedáme minutku, bohužel aspoň ne, protože dvojice Polák Strolena a Kouba Pokorný, obráceně Kouba Pokorná, už nám vypadli ze soutěže. 325 naložíme. Ono to vyjde akorát, než to připravili chlapy, tak si závodníci odpočnou. Jo, takže máme tady mimo soutěž, protože se nám bohužel pozdě přihlásili a závodníci se tím už mají něco odvedáno, takže budou trochu unavený. Takže tady se ulejvají a přijdou rovnou na 325, pokud se nepletu, 325 je tam, že jo. Tak, takže dvojice Jirka Karlčík, Valča Miričová a Valda, no aby si se neplo. Jdeme na to. 325 kilo mimo soutěžně. Hezky, tak skoro, že se ještě hlásili do soutěže čas, protože už takhle nás bude na dva páry, takže samozřejmě medailový umístění. Takže Homola Vašková, 325 kilo. Takže jdeme na to, urychlíme to, Vašková Homola. Takže máme být benevolentní, že Jirka Karlčí s Valdou Miričovou to nestihli se přihlásit, takže jsou oficiálně v soutěži. Jestli oficiálně v soutěži. Proč ti si už jestli mě neslyšíš? Tak dobře. Tak, Homola, Vašková, 325, je to tam. Dvojice, Kostudová Navara, 325 kilo. Takže
Loni se dostali až na 425, tudíž o 100 kilo víc. Takže pohle by to pro ně mělo být hračka. Tak. 350 naložíme a připraví se Karlčík Mirič. Repety. Ne, nic, 20 půl. Tak jdeme na to, 350 kilo, Valda Miričová, Jirka Kanečí. A Marta. Bude lehčí. Vy jste bejci. Takže dvojice Bašková, Homola. Kde máme, jak to odsýpá? Homola Bašková, neodpočíváme, jdeme. Všichni jsou tady zdaleka, už to tím všichni za sebou. Martin stále s úsměvem, on tě ten svých přejde, prostě, on tě ten svých přejde. Tak pojď, 350. Ohrá s rezervou, pěkně. Pěkná práce. Je další domácí, Patrik Navara, Jilka Kosturová. Teďko se válili na dovolený, tak mají plný, že jsou plný síly. Odpočato. Tak jdeme na to, 350. Takže všichni tři zvládli, takže naložíme 375. A už se nám blíží ta magická 400. To, co tady Česka zvedá sám, první se jako zvedá vedou. To se nestydíte teda, to je hodně. No to je píška, nemusím. No nemusím. Tak jdeme na to. Valda s Jirkou. 375 kilo. Dobrý. To už začíná být váha. Pohodně, výborně. Tak jako Jirko, toto jsem teďko viděl. Valda si směl, matry si se u toho nadřel. No styď se, začni makat ale, kamaráde. Já jsem si trochu cvrkl možná. Já jsem to viděl, jsi tam nějaký průvan. Dobrý, takže 375 kilo, zapsáno, dvojice Homola Bašková. Homola. Homola. Tak Martin, jdeme na to. Dvojice Homola Bašková, 375. Pojďme tady! Tak bohužel! A obrovský potlesk, to vás dělá. Takže dvojice Bašková Homola už soutěže odstupuje taky, zvládli jsem začít 350 a teďko už se na 375 chystají další domácí závodníci, Julie Kosturová a Patrik Navara. Jde opravdu obrovskou souhruovou. 3, 2, 1, teď! Asky.
375 dodání. Na soutěži už nás byl teda jenom Jirka Tkanučí s Valerie Verič. Naložíme rovnej 400. 400 kilo. To, co tady Česmír Šíma dneska hledal sám. Tak jestli to teda nedáte ve dvou. Já mám když tak ze strany tady takhle. Takže Jirka Tkanučíka, jeho nevlastní sestra. Skoro teda samozřejmě přítelkyně. Jdeme na to! 375, hodno. 400, samozřejmě je to tam. Já už se kecám z hladu, 400 kilo, zmáknu to. A na to samý. Na to samý přijde Jirka Kosturová s Patrikem Navarou. Závodníci vůbec nemají časy odpočnout. Byl to hned bez pauzy. To vyčerpávající. Devátej pokus, tyhle soutěži. 400 kilo. Patrik Navara, Jirka Kosturová. To už je sakra na zvedenej kům. Krista zvládnete. No, takže máme tady vyrovnanou dvojice jako loni. Takže diváci, já teda mám takovou zajímavou poznámku, že Jirka Tkanučí je několikanásobný český šampion, mistr světa, držitel několika světových rekordů, mistr Evropy a já nevím čeho všeho možného, možná i přilehlýho vesmíru. A teďko mi tady řekne, že už na další pokus nepůjde, i když to předtím zvednul, to mi chce říct, že se na to vykašleš, ty taková výborec, no to diváci ho přece nenecháme, ne? Tak jsem sračka, ale tady jako nejde o ty limity, já vím, že ty limity jsou někde jinde, ale jak už to přesáhne 20%, to nebezpečí, že se něco stane, tak už na to sedu a pokládám kartu. Takže slyšeli jste sami, Jirka ví sám, kde má své hranice a předává teoreticky žezlo páru Navara Kosturová, protože zatím mají zvednuto stejně. Takže Navara Kosturová, pokud zvednou, jsou jasný moji vítězi, pokud nemáme tu plichtu jako loni, stejný, respektive dva páry na prvním místě, za stejnou váhu, takže 425 kg, zopakujou to z loňskýho roka, domácí Patrik Navara a Julča Kosturová. Jdou do toho! Pojďte! Podpora publika! Samozřejmě na obluhu Jirky, jasně Jirka ví, kdy má své hranice, dneska to převedl už dost. Jirka je profesionální strongman, závodí, proč mi zase nejde mikrofon, závodí ročně na spousty soutěžích, má odsoutěženo přes 100 soutěží a nebude riskovat zbytečně nějaký zranění, samozřejmě to chápu. Tak jdeme na to. Takže muziku nemáme. Takže diváci, vytvořte atmosféru. Patrik Navara, Julča Kosturová. 425 kilo. Top tam neskutečný výkon!
Ještě mi to nevadí, zase musíme prostě potéct. Takže je to tačí vítězové dneska, Patrik na...